Bez účtu v bance si dnes už náš život téměř neumíme představit. Platby za běžné věci, jako je nájem a další služby, které souvisejí s bydlením, nejrůznější vyúčtování nebo naopak příjem výplaty od zaměstnavatele a různé další převody peněz jsou bez účtu v bance mnohem obtížnější a také nákladnější. Na druhou stranu, možnost založit si účet u banky dnes není samozřejmost. Banky si kladou různé podmínky a to pro mnoho lidí znamená, že si účet založit nemohou, i když by chtěli. Takových lidí je v Evropě 25 milionů. Jsou to třeba lidé, kteří odjeli pracovat do zahraničí a nemají zde trvalý pobyt, jsou to studenti a mnozí další. Jiným problémem jsou nesrozumitelné a nepřehledné nabídky a vysoká cena bankovních poplatků. Běžný zákazník se v nabídkách těžko vyzná a je opravdu obtížné porovnat nabídky různých bank mezi sebou. Evropský parlament bude po volbách schvalovat směrnici o přístupu k základnímu platebnímu účtu, u jejíhož vzniku stály sociální demokraté. Co chci prosadit? Srozumitelnější a snadněji porovnatelné bankovní poplatky. Chci, aby banky nabízely běžný účet a platební kartu, a to pokud možno zdarma nebo za minimální poplatek. Chci, aby měli spotřebitelé právo na založení bankovního účtu, ale ne, aby to byla povinnost pro ty, kteří ho mít nechtějí. Banky musí sloužit lidem a ne obráceně.